Já bych si dovolil dát pár otázek, jo, jako tak nějak víme. Prosím tě, jak se ti líbí dnešní účast na kempu, když se tak podíváš? Tak taky první dobrý den, chci vás ještě pozdravit a jsem rád, že jste přijeli a takhle si speciální začátek prázdnin a kemp, tak já si myslím, že Aleš i jeho tým to berou skvěle tady a už je to třetí ročník, to svědčí o tom, že naplánovali jsme měli jenom jeden a každý rok se to opakuje, tak že ten úspěch je a jsem samozřejmě rád, že je tady taková hodná účast, že ještě pak přijde vlastně druhý turnus a myslím, že nechci bylo de facto všechno řečené. Možná na tebe taková otázka, když jsi byl ty ve věku tady všech účastníků, absolvoval jsi taky nějaký takový kemp podobný? Tak myslím, že kempy takové podobné ještě nebyly, ale co si pamatuju, tak jsme jezdili jako mladí prostě na soustředění a dejme tomu, to se dá trošku tím srovnat, jo, že kluci vlastně tady jsou trošku bez rodičů a můžou se trošku vyblbnout, i samozřejmě musí dávat pozor a to tady je myslím ten skvělý tým, který tady funguje, ale pro ně si myslím, že je to něco jiného, že tady poznají nové kamarády, jsou tady prostě mají ten fotbal i ten sport celý den, můžou to provozovat a i ty obědy, večeře a prostě celý ten program si myslím, že je takové zpestření od toho začátku do prázdna. Poslední otázka na tebe, jak si myslíš, že bude hrát reprezentace pod novým trenérem? Tak doufám, že úspěšně, tak kdo to nějak sleduje, tak trenér vlastně Vrba teď je krátce dropal zápasu, kde ta příprava byla složitá a jenom takové ty třídenní srazy, ale samozřejmě kvalifikace, kdo to nějak sleduje, tak nás čeká hned první zápas v Holandsko a určitě sledujete mistrovství světa teďka ve fotbale, takže to nebude nic jednoduchého. Ale uvidíme, tak budeme se snažit udělat co nejlepší výsledek, samozřejmě postoupit, myslím, že po 6. nebo po 7. řadě na Euro, ty byly úplně. A takže doufám, že nám budete fandit a třeba někdo z vás někdy v budoucnu, když budete na sobě makat, tak se v té reprezentaci si myslím taky můžete objevit. Dobře, ještě jedna věc na závěr, co bys vzkázal tady všem účastníkům, co jsou natěšení celý? Tak hlavně asi to zdraví, nezranit se, dávajte na sebe pozor, jo, když tam bude nějaký blbý balón, tak zbytečně neskluzujte nebo moc nezajíždějte, abyste se nezranili a já si myslím hlavně tu zábavu a rodičům děkuji, že děti tady přihlásili a doufejme, jak už bylo řečeno, že v pátek pojedete s úsměvem domů, že budete rádi, že jste tady byli a třeba ten příští ročník ještě jednou přijedete, takže díky a přeji hodně úspěchu tady ten týden. Michal Kadlec.